Nový GKCZ merch najdeš v popisku videa. Tak co když prostě stěžím všechno okolo? Tenhle ten strom, tenhle ten strom, tady ten strom. Tady taky. Vezmeme i tenhle, a vezmeme radši i ty menší různě, taky tenhle. Tady, tak. Ok, dobrý, super, je to úplně nahoru tam. Upevněný. No to bude zajímavý. Jo, přes tu skálu, já jsem to chtěl takhle vydat přes tu skálu, no krása. To je taková startovací rampa z toho tam. Takže minimálně tohle úplně v klidu všechno poberu, jako. Čože čau, já jsem Staneček 11 z GameKeeper.cz a já zítám u další videa, máme tady pokračování z platinové edice Farming Simulatoru 22. Soutěž z minulého videa vyhrál Patrik Bilčík. Gratuluji a odepiš mi když tak na moji odpověď pod tvůj soutěžní komentář. Aby vám neunikly další soutěže, tak si tady rozhodně nezapomeňte nechat odběr, protože odběr tady má pouze polovina z vás. Tak já jsem si říkal, že by se mohli dneska v dnešním hraní, tak by se mohli teoreticky se vrhnout na už nějaký zpracování železa a tak dále, protože my jsme jako minule jsme se v tom minulém hraní a obecně prostě teďka v tom hraní platinovky, tak jsme se dívali teďka na to, jak jsme tadyhle, nebo jak tady máme ten železný důl, i jsme prozkoumávali celkově ty tadyhle šachty a tak dále okolo. Takže tadyhle máme spoustu železné rudy, kterou můžeme samozřejmě převážet a tak dále. Ale abychom ji mohli potom nějak víc zpracovávat, tak je samozřejmě nutno si k tomu koupit ještě tu vysokou pec a další věci k tomu, jo. Takže to budeme muset vymyslet a hlavně když ji budeme chtít tam postavit, tak určitě budeme se ještě prvně něco přivydělat, takže nějaká těžba samozřejmě dřeva a tak dále bude prvně asi jako věc, kterou tady určitě budeme dělat, protože prostě potřebujeme přece tam trošku přivýdělek, ale musím říct, že fakt jako za prodej některých těch věcí, i když to jsme to třeba odváželi předtím na tu horskou dráhu, tak to fakt vydělávalo docela hodně, musím říct. Takže každopádně asi bychom mohli klidně teďka se vrhnou na nějaký další vytěžení dřeva, protože tam jako ta lanovka fakt funguje hodně pěkně. A mohli bychom to potom, když tak navozit zase nějaký desky a tak dále, ať už do té svý továrny, nebo potom i případně samozřejmě na nějaký ty construction projekty. A pak až budeme mít trošku finance, tak si koupíme nějaký pozemek a postavíme potom tu vysokou pec. Myslím si, že to asi tady nikde defaultně na mapě není, že to budeme muset vyloženě postavit spíš. A zároveň to budeme muset postavit jako na nějakým rozumným místě. No, to hádám, že to asi nebude úplně tady. Ne, to je si sebraný jako očísraný pozemek a nedá se to koupit, bylo můžeme koupit to v okolí, je leda, no. Takže tam bude asi nejrozumnější to postavit někde, buď v rámci svých pozemků tady, anebo by se dalo pak koupit třeba i 41 nebo nějaký z těchto pozemků a postavit to na nich. To by možná bylo rozumný, protože to je taková dobrá tam plocha. Ale nejsem si jistý, jestli by se nám to tady úplně takhle vešlo, museli bychom dost i upravovat terén a ve výsledku by se nám možná víc vyplatilo jako, protože fakt úprava terénu není úplně levná, tak se nám možná ve výsledku víc vyplatí to postavit prostě na některých těchto těch pozemcích blíž města. Stejně to potom budeme vozit všechno spíš směrem sem, takže proč ne, no, proč ne. Postav to na dvorku pily, tyjo, on je to fakt dost obrovský, takže já si nejsem úplně jistý, jestli by to byla šance, no. Jestli by byla šance to tady někde dát. Dobrá, každopádně, hele, my tady máme teda tu naší pilu, kde máme spoustu nějakých jako zásob, teda teď se nejsem, ale jo, docela nějaký zásoby tady jsou. A když se podívám na tu naší pilu, tak jako docela zásobečky by tady šly. My jsme zatím to dali, že se nám, jo, že máme aktivovanou produkci jenom dlouhých prken, ale možná, že to nakonec aktivujeme všechno, protože ono se to zase dá potom opravdu dobře odvážet. Já bych to teď asi aktivoval nakonec všechno. Hlavně kvůli tomu, že ono fakt je ten výdělek, když to vozíme potom na tu horskou dráhu a další ty místa, tak není vůbec špatný a ono, pokud to zvládneme zásobovat dřevem, tak jako se to aspoň díky tomu potom prostě rychleji zpracovává, respektive rychleji potom spotřebovává to dřevo, takže tam můžeme o to víc toho vozit, aby jsme to jako nenaplnili úplně doplná, to by se nám teda asi hnedka tak nestalo, ale stejně. Každopádně naposledy, tak jsme tady dle docela vychytali to, že jsme dali tu lanovku na to dřevo, respektive tu lesní lanovku jsme tady dle dali sice na koleje, což není úplně ideální, ale to je prostě trať, kde nic nejezdí, jo, to je v pohodě, takže vůbec žádný strach samozřejmě. A tady dle na ten most jsme to natáhli, takže tím pádem my můžeme odsaď krásně ty stromy dostat rovnou sem, aniž bychom museli jako tady řešit nějaký věci okolo toho. Takže tohle to si myslím, že jako fakt funguje dobře. S tím, že já teda asi, jo, jak tady máme samozřejmě ještě tu nabídku té lanovky a tak dále, takže můžeme hnedka na úvod klidně vzít tou lanovkou ještě nějaký strom. A my bychom určitě mohli mrknout, jak bychom to tadyhle potom mohli, co bychom mohli případně prodat, jestli tadyhle máme, jo, hele, rámy, obrazu, malířské stojany, tam určitě ty věci jsou, takže to pak můžeme určitě prodat, to bude rozhodně rozumný.
S tím, že tohle teda všechno asi půjde vyloženě jako na prodej na žádnou construction, protože to asi úplně použít nejde, se obávám. Takže tam by bylo možná dobrý i si trošku zvážit jakože ty prodejní ceny, respektive kdy se nám to vyplatí nejvíc prodávat. Malířské stojany 3174, no ono teďka, tím, že nám běží ten jeden rok teprve, tak to tady se nedá moc kolem toho orientovat asi, no, toho maxima. Takže jakože teoreticky Elm Creek, doufám teda, že to tam půjde v pohodě ty palety vlakem prodávat, to musíme vyzkoušet. To nám s tím pádem zase čeká, ale jo, jako hele, když budeme ty produkty prodávat vlakem, jakože přímo opravdu, pokud to fakt půjde, tak tam tím pádem vlastně není problém s tímhle. Myslím si, že tam jako pak nakládání na vlak není problém. No, když to nebudeme převážet si jenom do města, ale opravdu to vyloženě prodávat, tak to je jako hodně v pohodě asi, no. OK, takže každopádně Elm Creek by šel, no. Tak můžeme to prodat oboje do Elm Creeku teoreticky pak. OK, tak já zkusím vytěžit tadyhle nějaký, nebo pokácet nějaký první stromy dneska, respektive, jinak jsme jich vytěžili už docela hodně. Není tady náhodou nějaká statistika s tímhle s tím spojená. Já mám takový pocit, že v single playeru by měla být, pokud se nepletu. Tady by mělo být napsáno, pokáceno stromů 49, jo, tak 49 stromů jsme zatím vykáceli. Tohle v multiplayeru, tuhle statistiku bohužel nenajdeme, což je fakt škoda, ale každopádně tady v rámci single playeru, tak aspoň uvidíme, kolik jsme tadyhle pokáceli stromů. Mimochodem musíme vyzkoušet i nějaký ty mise a tak dále. To je nutnost, to určitě. Můžeme pokácet tadyhle asi tenhle ten stromek, ten by tam asi měl dosáhnout, jinak asi za chvilku budeme muset stejně drát tu. My jsme tady toho totiž už vytěžili docela hodně, takže pak možná budeme muset tu lanovku trošku přemístit. Ale ono by šlo určitě úplně v pohodě to natáhnout ještě, ty ono jako to tady vede ještě docela dál, takže my bychom úplně v pohodě tu lanovku mohli natáhnout až třeba sem k tomu stromu. Stopro, no to ještě vymyslíme tady hodně věcí s tou lanovkou, jako to je neskutečný nástroj a to fakt jako, až budeme mít potom nějaký další les, který mě pak i zajímá docela, jak se nám bude dařit potom to třeba nakládat na návěs a pak to opravdu vozit na nějakou delší vzdálenost, to pak bude rozhodně taky zajímavý. Tak počkat, já si jenom tadyhle zapnu sledování toho vozíku, ať se za náma tadyhle najede a pobereme teda tenhle ten stromek. Když jsem ho teda nezahodil tadyhle úplně mezi ty, počkat, jo dobrý, tadyhle, počkat, jsem se tady úplně domotal z toho, jak tady to, a jo takhle, dobrý, protože tady možná by se mohli ořezat větve, ale tak to je v pohodě takhle, tak já to připevním, tak, dobrá, a to úplně zvednu, protože tenhle ten menší určitě úplně v pohodě můžeme, to není problém, tak zase ho tam pošlem dolů, s tímhle nebude problém, pěkně, tak, máme se na vysokou pec, nemáme peníze, musíme prvně vydělat, pak to uděláme, ale prvně musíme udělat nějaký věci okolo toho. Čekej, tenhle ten strom zrovna můžeme i vzít, takže to je zrovna menší strom, takže to tady pohodím, to je v pohodě. Tak, já to dám zase přesunout na poslední pozici, ať to jede tadyhle, super. Tak, jinak tady jsme si předtím označovali i tenhle ten strom, abych si byl vědom toho, že není úplně rozumný to třeba pokácet, protože za něm docela používáme ten strom, když potom poslední budeme používat určitě i třeba, myslím si, že tady ten bychom mohli. No to jsem teda zvědavý, jak to tady potom popadnem. Tak já to zkusím teďka pokácet ještě nějaký tady. Takže prosím konfigurace na to Volvo FH16. Ale jako můžu, tady máme to FH16 Volvo, to si potom určitě budeme časem kupovat, ale ještě bude chvilku trvat, než se k tomu dohrávám, navíc chci prostě postupně zkoušet všechny ty možné věci. Takže máme tady různý konfigurace kabiny, takhle. Tahle konfigurace kabiny je taky docela fajn. OK, navíc ona má, koukám, i jako majáky, to tak vypadá. Jestli to jsou majáky, předpokládám. Což ta normálně tadyhle nemá. Dle všeho. Pak jsou nastavení motoru, tak to je až 750, i se nám to tady mění takhle, takže pěkně. Nastavení kol, počkej, cože, my máme 4x2, 6x4 a my máme i 8x4, OK. Tak to je ono. Dobře, to bude teda hodně zajímavý. Aerodynamika. Jo, my máme tadyhle jasně, OK. Čelní uchycení. Jo, aha, já jsem říkal, jaký čelní uchycení. Jo, to je prostě tadyhle ten nosník, OK. Bezpečnostní rám můžeme dát ještě, bezpečnostní rám, takže můžeme dát teoreticky na tuhle konfiguraci takhle majáky, dobře. Lapače nečistot Volvo tadyhle máme. Jasně, takže různý zase buď takhle nebo s logem Volva. Zrcátka máme dokonce dva designy. Počkej. Jo, jasně, že můžeme přidávat tadyhle ještě tyhle zrcátka, OK. No a samozřejmě barvičky a tak dále, takže jako konfigurace tady není vůbec málo, tyjo. OK, tak počkat, já jdu mrknu, jestli tady ještě jako s tím, jak máme nataženou teďka tu lanovku, ještě jestli tady něco dosáhnem. Jakože nějaký menší stromek možná, ale budeme muset tu lanovku asi přemístit pomalu.
No a jako možná tady ten strom ještě zkusíme. Tak a teď se nám to tady hnedka dostane takhle a máme to vyřešeno. OK, fakt musím říct, že se to hezky ovládá, ta lanovka. Maximálně se člověk musí zvyknout jako na ty klávesy, který tam musí mačkat a tak. Jakože X-kem se to přivolá zpátky, Z-kem zase nahoru, na tu poslední pozici a tak dále. Ale to je jako v pohodě. Tak, OK, hele, počkej. Vidím správně. Hej, nevěřím, já tady kámo celou dobu tady těšíme kolem dřeva a nikdy jsem si toho nevšim. Že tady máme další z těch sběratelských sošek dřevěných zvířat. Podařilo se ti najít sochu lišky. Pěkně. Už jen 16. OK, takže už jsme našli 4 ty sošky. Tak nám to dalo dalších 50 tisíc. Tak pěkně. OK. Dobře, no tak víte co, já bych teďka asi posunul teďka tu lanovku a zkusíme to dát fakt jako hodně daleko, ty jo. Ono by se dalo pak i na tu druhou stranu, až bychom kupovali další les, tak by se to dalo tahat i z tamtý strany, možná. Počkej, aha, já jsem to dal tadyhle takhle. No to nevadí. Tohle můžu teoreticky vzít takhle jenom rukou a pohodit takhle, dobrý, protože to je zase menší stromek. Tak, budeme dneska stavět lodě, to nevím, jestli se k tomu dostaneme, uvidíme, ale určitě postupně se chci dostat i k tomu, ale ono tam právě bychom potřebovali fakt jako i látky a tak, no. Já jsem si říkal, že asi nejlepší bude spíš se věnovat ovcím než bavlně, protože my tady budeme potřebovat ovčí vlnu i potom do té továrny na ty potřeby pro domácí zvířata, takže to bude asi rozumnější udělat takhle, to asi jo. Takže každopádně zkusíme tadyhle teďka shodit to lano, ty lanovky a natáhnout to znova, aby jsme to natáhli trošku jinak zase. To by znamenalo, že já dám teda odstranit to lano, tak a teď to zkusíme uvázat znovu. Zkusíme fakt úplně co nejvejš, ale tak, aby tam teda pod tím byly ještě nějaký stromy, samozřejmě. Tohle je ten strom, kde jsme to měli uvázaný předtím, ne? Pokud se nepletu. Jo, je to on, ale já normálně zkusím ještě dál. Počkej, zvládlo by to tadyhle? To ne jo, počkej, co to tam blokuje? To je možná ta skála asi. To je škoda. Tak to je škoda, ale... Že něco blokuje cestu k tomuto stromu. Tak když bychom to vzali víc tady na tu stranu, ten suchý strom asi není úplně optimální, se obávám. Když jsme to zvládli, počkej, je příliš malý, možná to budeme muset úplně přemístit. Jako tahle ta pozice toho je fakt dobrá, ale ono tadyhle to jde už jako hrozně skrz pak ten terén. Počkej, tak zkusíme něco ještě na této straně. No ale pokud nejde ani tenhle, ne, tak to asi nevymyslíme, no, tadyhle. Hleda, že bychom to zvládli ještě tady na tu stranu. Úplně. To by byla ještě možnost. Ne, tady to taky blokuje. To bychom takhle taky nevyřešili. No, tak to bude muset změnit úplně pozici, no. Si předkácej cestu? Asi jo, no. Asi to bude muset udělat. Já bych teda si zkusil nějak naplánovat tu trasu. Ono takhle, ono jde i o to, že tam v ten moment nepřekážela ani až tak... Počkej, já se zkusím na to podívat z pohledu jako toho lana. Protože ono jde o to, že nám tam potom překázela žala i ta skála. A s tou jako úplně velkou skálou asi nic neudělám jako. Tak co když prostě stěžím všechno okolo? Dobře, já to zkusím udělat. Já si to prvně radši uložím. Já stěžím prostě úplně všechno tady. A pak to poberem hromadně, ale doufám, že se to povede natáhnout tady. To musí vyjít prostě. Tady to bude docela... Já víte co, já bych si to možná mohl prvně označit, co? Asi jo. Tenhle ten strom, tak. Tady ten strom. No tak. Tady taky. Vezmeme i tenhle. Vezmeme radši i ty menší různě. Taky tenhle. A rovnou můžeme vzít klidně i tady. Tady za chvilku nic nezbyde, koukám, tyjo. Hele, nebojte, pak vysázíme nový stromky, jo. Takže bez obav. Naprosto bez obav. Máme všechno označený. To by mělo být asi v pohodě. Možná ještě nevím, jestli nevzít radši... Tyhle asi nevím, potřeba úplně nutně to. Já to pokácím tímhle směrem. Tak, tadyhle. Tak, no a teď pozor. Jsem zvědav, jestli to teďka půjde jako už. To jako nejde. Tak teď už je to ale fakt divný, protože nevím, co tam překáží v tenhle moment. OK, tak
je možný, že třeba vůbec jako to nesmí být ani takhle jakože vedený okolo těch budov například, to by mohl být jaký problém. Že třeba jako vadí, že to je okolo, že to je dost blízko tady těch budov a tak. Budeme to muset spíš používat někde jako dál, tady jako je to dál, je to takový komplikovanější použít. Tak to nevadí, tak použijem teďka ten lesní traktor. A natáháme to, to bude taky v pohodě. Kolik jsme tam naplnili teďka? Řekl bych, že asi dost. Když to vezmu, 52 000 litrů. Zkusíme to naplnit úplně doplná schválně. To by nemusel být problém. Já bych potom prvně ořezal možná ty keře tady a až potom bychom tady mohli sázet ty stromy. Myslím, že to bude takový jako hrozně basic možná tady. Ale zase se tam líp dostanem k tomu, takže vložená tu těžbu to bude asi lepší, no. Já bych teď hrozně rád natáhl tu lanovku, ale my bychom ji fakt museli přemístit. Tak já ji asi přemístím teďka tu lanovku, takže já vezmu teďka tady ten traktor. Tak. To bude asi ideální. A s tím, že nechceš pak zkusit to sázení, ale určitě jo, to bych rád taky zkusil. Tak, já teď popotáhnu jenom tadyhle ten stromek ještě. Ať ho tam hodíme. A teď funa nechám tady dole a jenom popovezem teďka tu lanovku trošku jinam. Trošku tam změníme tu pozici, protože to bude asi nejlepší. Jako, my jsme to dávali předtím tadyhle. A jako, kdyby se to dali tady? To by nemuselo být úplně špatný, já bych to možná zkusil dát sem. Protože tím to nepůjde přes tu budovu a kdybych to dal tadyhle a táhl to tamtím směrem to lano, to by nemuselo být úplně marný. To ještě by měl být, no ono pak už končí za chvilku náš pozemek, to je taky pravda. Takže bychom ho nemohli koupit ten pozemek teda samozřejmě. Ale dalo by se to, zase na druhou stranu, jo já to dám tady a můžem to táhnout i odtamať, potom to podle mě vyjde asi. To asi bude dobrý, ok, já to zkusím nějak. Tak počkat, já to složím hlavně, to by nebylo úplně špatný. Tak, zároveň. Tak ono tady za chvilku bude mít zimu, že jo? Protože máme teďka říjen, tak já jsem velice zvědav. Potom, co se toho října týká, teda října, tý zimy týká, jak tady bude vypadat sníh třeba a tak na té mapě. Tak, já bych to asi dal tady dolů, takhle. Když bychom to fakt dali nad tu cestu. To potom dotaháme jako... Budeme to muset pak trošku potáhnout, ale to si myslím, že nevadí ničemu. Protože když to najedem tady, jo, akorát to musí mít dost místa to, dost místa na to upevnění a tak. Takže tadyhle bych to dal takhle. OK. Tak, rozložíme. To snad projde. A teď jsem zvědav. Tak, když jsme vzali to lano odsaď, aspoň uvidíme, v čem tam byl problém, jestli tadyhle už nám to dovolí. A tady nám to musí dovolit teda teďka jako... Ale jo, když vezmu ten strom úplně tam nahoře, tak to by podle mě mělo jít upevnit. Jestli ta skála není až tak nebezpečná, že jako vůbec nic prostě nejde. A podle mě, když to dám jakože úplně fakt jako vysoko. Ha, jo. Počkat, tam to jde. To dám úplně co nejvíc, to jde, já to skoro nevím. Počkej. Tady. Tak. OK, dobrý, super, je to úplně nahoru tam. Upevněný. No to bude zajímavý. OK, tam podle mě fakt vadila ta budova, nebo prostě to nebylo úplně ideální, jak jsme to měli takhle jako přes to jezero. Ta taktika je sice super, ale ne, vždycky to ne, no. Ne, vždycky to úplně jde. Já si zase radši označím ten strom. Tak. No a teď toho tady budeme mít docela hodně co to, jo. Co... sem přepravovat. Tak, já jsem si to dal teda, ať, počkej, já se nám jenom aktivovat, ať to jede k nám.
Tak, můžeme to tady vyhlížet. Ta skála bude zajímavá na tohle teda. Ta by mohla trošku jakoby komplikovanější, ale věřím, že se to zvládne i tak. Aspoň máme tady docela výhled odsaď, jakože to se může takhle rozhlížet. Ale tady jsou taky potom strmý kopce, takže tady potom jako samozřejmě budeme moc to, budeme potom jako spoustu toho moc. Jo, třeba jsou taky docela kopce a tak. Ono tady je fakt jako i kopců víc, akorát tady zrovna jsme docela v rovině, ale když se potom podíváme tadyhle třeba jak je ten důl, tak ono ten, ta hora jako představa natáhnout to odsaď. Vemte si, že bychom prostě to natáhli třeba jako přes to údolí. třeba. jako tady, vemte si, my to můžeme natáhnout prostě třeba odsaď. Až prostě tam třeba jako teoreticky, jako vzdáleností to možná nevím úplně, to už by asi přepal, ale tak jako bys, něco by se dalo s tím určitě udělat jako. Tam tady není úplně, že by jako tady jako se nedali nějaký kopce najít. Počkat, schválně, já se podívám, jak se nám to tady upevnilo, akorát jsem chtěl přeparkovat ten traktor, tady nepřekáží. Tak, tady se nám to zakotvilo do země, takhle, tak, pak to má tadyhle zakotvení do země, tady se nám to zakotvilo do země, jo, tak asi dobrý. Zatím se mi nestalo, že by to šlo nějak blbě, skrz něco nebo tak. Takže docela pěkně. Ok, já to nechám takhle. A který strom bychom mohli pokácet? No v podstatě kterýkoliv odsaď. Počkej, já mám nápad. Já to dám tak, aby to jako spadlo na tu skálu. Přímo takhle moc asi ne. Ok, to nevyšlo úplně, jak jsem plánoval teda. No to nevadí, ono to obtočíme, to bude v pohodě. To vynesem jako to. Nebude problém samozřejmě. Tak. Hele, já to zkusím zvednout trošku. Tak. Na tu skálu. Krása. Až tak jo, no tak dobrý, ale pohoda. Pokud se to nezachytne moc blbě. Jo, přes tu skálu, já jsem to chtěl takhle vydat přes tu skálu, no krása. To je taková startovací rampa z toho tam. Tak a teď se nám to bude táhnout tady dolů. Ok, tak to je hodně v pohodě. Já úplně jenom vidím, jak fakt budem potom takhle nosit, když to bude jakože hodně vysoká výška. Že takhle se to pořád opírá jako vozem, ale když to bude opravdu vysoká výška, že opravdu bude strmej svah. Tak jako úplně vidím, jak to pak budeme fakt tahat úplně jako přes nějaký údolí víc a tak, to jsem pak hodně zvědavý. Si musíme pak co nejdřív koupit nějaký další pozemek pokročilejší. Ale aspoň když se nám to bude teďka dobře ořezávat, jak to máme ve vzduchu takhle. Teda jako nevím, jak by to úplně dosáhl tady, ale tady detail. Tak, já to tady zatím nechám. A může se to vrátit zpátky. Mně napadá, ono by se dalo i kombinovat víc lanovek teoreticky jako. To by nebylo špatný. Vemte si, že byste prostě tahali to z nějakého svahu takhle a pak ještě tam měli další, že byste tady potom přehodili na další lanovku, to by bylo docela zajímavý. Počkej, ono to má kolizi, to jsem ani nevěděl upřímně, já myslel, že to je bez kolize, tak to je, aspoň jsme tohle zjistili. Počkej, ono to přesně vyšlo takhle, ale počkej, když to posunu. Dobrý, to lano kolizi nemá, ale vyložené ta lanovka, jo. Nebo ten vozík, jak to nazývají tady. Jo a hlavně to má ještě 3 tuny, ok. V pořádku. Tak, tadyhle máme těch stromů ještě více, co můžeme pokácet, klidně. No, tak já vezmu teďka asi tenhle. To už tam možná ani nevejdou ty stromy všechny, ale tak aspoň bude zásoba. A to podle mě bude tam hozený do té vody a prostě se to tam bude spotřebovat postupně, jak to bude to. Teda doufám, aspoň doufám, že to nebude jen tak mizet jako. Když si vezmu tamhle, jak jsou ještě vysoko ty stromy.
Tak ono, ten rozdíl toho přemýšlení je docela masakr, no. Potom to tahat jako na tuhle stranu bude docela zajímavý, tyjo. To se říká odlesňování v praxi, no to teda, no, tady jako hodně ve velkým. No tak by se možná mohli teďka zkusit už pobrat nějaký to vybavení. Trošku jediný, co bude nepraktický, že já možná, když budu chtít tady... No, víte co, uděláme to takhle. Já jsem chtěl točit si koupit nějaký vybavení na ten, na to Volvo, ale já se obávám na ten bagr, ale já se obávám, že aby jsme to dostali na nějaký vlek, takže já to nevím, jestli úplně budu mít čím to naložit, jakoby, že tam budu muset kvůli tomu dostat pod valníkem ten bagr, aby jsme to tam jako měli vůbec jak pobrat, jako no, protože já to nebudu moct asi do něčeho jiného nějak připojit a nevím, jestli to bude vzít jako nějakým úplně nakladačem nebo čímkoliv nebo vysokozvěžným vozíkem, jako zkusit se to může, no. Ale já teďka primárně poberu asi teda tím lesním traktorem ty klády tady, protože tady už se toho nějak hodně nastřádalo. Tak já se s tím musím posunout. To radši objedu tadyhle touhle stranou, abych se tam nějak dostal, protože jsme to teda hezky zaskládali. A tady si myslím, že bychom mohli toho zvládnout táhnout docela hodně najednou i. Takže to dáme tadyhle. Tak, další strom takhle, další strom takhle. Ještě další strom, to zvládneme i tenhle, možná jo, počkej. A. Ty vole, ok, to trošku přeskočilo. Můžeme ještě další, ne. Pořád jsou k jednomu, jako takhle, k jednomu navijáku 4 stromy. To je hodně v pohodě, no a já teď nebudu vědět, ale který jsou který. Čekaj, tak já to potáhnu sem tady to. Myslím, že jsme říkali, že dohromady to má nosnost 16 tun. Že každý z nich má 8. Takže minimálně tohle úplně v klidu všechno poberu, jako. Nevzal jsem úplně všechno, ale ono to tam bylo takový propletený dost. Tak to musel mít líp jako seřazený. Ale dobré. To se hodně dobře tady vezme takhle. Bude možná trošku teďka problém akorát. Hlavně v tom, že ono vždycky potom to je tak, že to právě... Bylo by za mě dobrý, kdyby to nemizilo úplně tak hned, protože pak se vám přesně stane to, že to zmizí a ten, který to máme, ten, ke kterému to máte upevněný, tak prostě zmizí. A máte docela problém, jako no. Třeba se potom všechno odpoutá, totiž jakmile ten první tam dostanete. A tak to nevadí, to bude v pohodě. Počkej, to už se to, jo, uvolnilo. Aha, dobrý no. To tam je potom jako takhle poblíž, a ono tam jako občas ještě nějaký jako postupně zmizí. Kolik to máme naplněný teďka? Já jsem věděli, jak jsme na tom. To ještě není celý naplněný, jo, what the fuck. 92, ok, já už myslím, že jsme, ale tak skoro. Jako naplníme to těma dle stromama asi. Nebo minimálně skoro, jako nemusíme to mít úplně na 100%. Tak já to popostrčím tady tím. Je to radlicí. To asi ničemu nevadí, když to netrefím kabinou. Jako třeba tady v tom případě, tak je to v pohodě. Ale když to teoreticky podeberu takhle šikovně, tak by to nemuselo vadit. A dobrý. Tak super, ta radlice je na to určená, jasný, no já jenom říkám právě, že jako by nebylo dobrý trefit tu kabinu, jako se mi tady malem stalo. Takže musíme trošku opatrně. 100 000 litrů, hej, tak to má víc než 100 000 litrů kapacitu, ale máme přes 100 000 litrů kapacitu, je to jako skoro naplněný, takže to si myslím, že nějakou chvilinku vydrží. Jo, a já si myslím ale, že to vydrží schválně, na jak dlouho to vydrží, ono totiž my jsme to předtím počítali, jo, ale ono to fakt spotřebuje hodně, protože vemte si, že to spotřebovává 416 dřeva na každý z toho, ale 24krát za měsíc. Protože to má 24 cyklů za měsíc, to znamená, že 4×416×24, to je 39 936 za měsíc. Takže tím pádem by to mělo být podle mě jako ve výsledku, že tohle vydrží tak na 2,5 měsíce jako. Reálně, protože ono to spotřebovává, že jo, 416 na každý z toho. A plus je, u každý toho to je 24 těch cyklů. Takže tím pádem to jako je fakt hodně, no. Takže jako ale vydrží nám to na chvilku, jako to určitě, no. Ale já jsem právě rád, že to je udělaný takhle, že to tady spotřebovává takhle rychle, že to zpracovává takhle rychle. Když je to přece jenom zaměřený na dřevo, protože, nebo na těžbu dřeva, protože předtím opravdu, když jsme třeba dělali, to byla hrozná nevýhoda, když jsme dělali minulý rok, tu zimní sérii, tu vánoční sérii, kdy jsme na té alpské mapě těžili dřevo, tak ona tam ta pila, co je základní, tak prostě ona hrozně dlouho zpracovávala to dřevo, takže my jsme to prostě naplnili úplně hned, jako no. Tak tohle to bude mnohem víc v pohodě v tomhle. Protože když to naplním já sám takhle, tak v hodně lidech a z více techniky věřím, že se to naplní jako úplně mega rychle, no. To teda. Tak. Já tady hledám připevně další strom ještě, tak. Oj, super. Já než budu přetáčet čas, uvidíme, kolik nám toho za noc potom ubyde, ale já než přetočím čas, tak bych chtěl prvně
ještě asi prodat tadyhle, no již ono to není úplně nutný, to můžeme asi nechat klidně teďka. Že jsem mohl jako prodat nějaký rámy a malířský stojany, ale my se na to budeme muset půjčovat vlak a tak, to bude asi lepší, až to bude víc. Tam asi udělat, no jako jo, no. Tak já dobře, já se akorát podívám, kolik je tady prken. No, zatím tam toho moc nepřibylo, no, takže to potom uvidíme. Tak asi dáme spánek a uvidíme, kolik tam to ubude. 100 409 litrů máme teďka. Kam se uskladňuje ta štěpka? A já myslím, že tady bude někde u toho něco. Každopádně já dám spánek teďka teda. Tak, teď už máme listopad a kolik máme to? Ubylo nám, no jako vzhledem k tomu, že nám ubylo jenom za půl dne, nám ubylo 30 000 litrů skoro. Tak to podle mě bude fakt tak, jak jsem říkal, jako. Štěpka se asi používá na prefabrikovanou stěnu? Jo, počka, to je, ne, tak asi ne. Ale jo, počka, ona se ne, tak nevím, ne, nepoužívá se nikde, no tak nevím. Je možný, že se tam někde vykládá prostě, protože tady je to aspoň znázorný, že se na to používá prostě čistě jenom fakt dřevo a že ta štěpka se nikde nespotřebovává, ale přitom jí tady jako, podle mě to asi bude někde vyložený, že se to jako samo naplňuje tady třeba. Možná, že tady ty štěpky bude dost, že tady přesně bude nějaká hromada štěpky. No jasný, to bude tady. No, tady máme nějakou dřevní štěpku. OK. Takže to potom jako to je, možná by, kdybychom pod to postavili vlek, tak by se to třeba plnilo tím, tyjo. To je možné, no tak uvidíme. Hele, já to malinko jenom posunu, aby jsme měli trošku víc světla teďka. Tak to jenom trošinku zrychlím tady. Jo, tady se to i sype takhle. Pěkně. No, tak dobré. Kolik jsme tady měli vytvořených desek teďka za tu noc? No jako desek hodně opravdu máme. No tak to asi bychom mohli rovnou převést. Všechno bychom mohli převést. No, to bude zajímavý, jo. To teda. Začne dělat šindel, taky by šlo. To bychom jako klidně asi mohli. Museli bychom teda koupit tu továrnu prvně. Ale jako, asi proč ne? Tady totiž máme těch prken dost. Tak bychom klidně mohli. Kolik stojí ta továrna? 70 000, to zvládneme asi v pohodě. No tak jo, to můžeme dát. Tak já to koupím. OK, to bude dobrý. Ať se nám tam dál využijou co nejvíc ty prkna a všechno. Protože to si myslím, že se nám bude jako hodně tady hodit. To rozhodně. Co ta vysoká pec? Ta bude pak určitě následovat. Ale prvně chci tady využít na maximum ty desky, ať se to tadyhle mezi tím jako spotřebovává. Ale nebojte, mi tam při tom, co tam pojedem, tak mi tam i odvezem nějaký materiály na prodej. A ono právě, že když to uděláme takhle, tak budeme mít tu pec vysokou moci mít o to dřív, protože ono potom finálně, než aby jsme prodávali ty desky, tak si myslím, že prodáme ty výrobky z nich za víc, takže takhle vlastně ve výsledku z těch desek vyděláme víc ještě. Teda doufám aspoň. Takže výletově to asi bude lepší. Samozřejmě to chvilku bude trvat, než to třeba pokryje ty náklady, ale věřím, že to bude v pohodě, protože tady těch materiálů máme spousty, tak ať to aspoň prostě veškerý ten čas mezi tím, co tady bude dělat další aktivity, už může tam produkovat. Kamo, ten vlak fakt na mě čeká, ne, jako, to je fakt otázkou času, než se stane nějaký menší průšvih tady. OK, ale pro dnešní velikost platinové edice Farming Simulator 22, to bude všechno, já vám všem děkuji za sledování tohoto videa, pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte odnotit lajkem a pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper.cz, nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe, taktéž samozřejmě v popisku videa najdete všechno důležité, máte tam například odkaz na náš GKCZ e-shop, kde najdete náš nový merch, takže se můžete mrknout a dále samozřejmě tam najdete v popisku videa samozřejmě taky Twitch, který doporučuji sledovat, budeme tam dále streamovat samozřejmě platinovku a co obecně Farming a další hry, takže můžete hodit i follow na právě Twitch, pokud tam ještě nemáte follow, případně máte follow, dá samozřejmě odkaz například i na Discord a na další sociální sítě, které taktéž můžete sledovat. Zároveň se můžete přidat také k YouTube členství pomocí tlačítka přidat se pod tímhle tím videem nebo odkazu v popisku videjka a zprávě i s YouTube členy společně s Twitch, aby potom budeme hrát právě multiplayer různě farmingu i třeba tady platinovky, takže se můžete klidně přidat. Dobrá, já se s vámi loučím, mějte se a čau.